dopoledne. No i Česká republika, stejně jako ostatní členské státy Evropské unie, se musí přizpůsobit těm novým nařízením, které budou tedy platit od roku 2020, 2025 a 2030 a každých těchto pět let tedy stoupá ten limit, nebo stále se tedy snižuje ten limit pro emise, pro osobní automobily, ale také pro dodávky. A to je úkol zejména tedy pro automobilky, aby se tato přizpůsobily tedy zejména v té výrobě, ale také na českou vládu, na legislativu, aby vše bylo také připraveno, aby v Česku bylo více dobíjecích stanic, také aby se motivovali lidi, aby si tyto automobily kupovali, protože zejména tedy, nebo zřejmě tedy budou také dražší. Teď si aktuálně takovéto chytré automobily nebo tedy elektrické kupuje celkem 50 lidí, nebo tedy prodá se jich na 50 měsíčně, většinou to jsou tedy firmy, ale ta ambice by měla být až 10x vyšší. Cílem je tedy chránit zejména životní prostředí, protože podle aktuálních čísel se ukázalo například tedy v hlavním městě Praze, že z 60% je tím znečišťovatelem právě automobil, jsou právě automobily. A protože pro českou ekonomiku je ten automobilový průmysl klíčový, tak je třeba debatovat nad tím, jaké jsou priority, co by vlastně vláda a automobilky měly konat, a právě z toho důvodu se dnes všichni sešli u společného stolu. Největší peníze směřují v České republice do infrastruktury, do toho, aby tady bylo více dobíjecích a plnících stanic, také do veřejné hromadné dopravy, která by měla být více ekologická, a potom do výzkumu a vývoje. To znamená, jsou různé programy pro aplikovaný výzkum, ať už třeba Ministerstva průmyslu a obchodu nebo technologické agentury, ale i jiné zdroje, evropské zdroje. Ta technologie v tuto chvíli zralá je, nicméně zákazníka bude pořád trápit dojezd, nabíjecí infrastruktura, jestli si bude moct nabíjet doma a za kolik, a jestli si bude moct nabíjet i na svých cestách, a to nejenom po České republice, ale minimálně v Evropě.